Ahoj medvědi, tady medvěd Větřík a já si tam o informačního videa. Dneska je neděle a jsme na herním portálu gameteam.cz. Přibližně v 5 hodin začíná druhý díl soutěže The Quiz. Budou 3 kola jako minule a bude se hrát o měsíční VIPčko na jakýkoliv ze serverů zde na GTčku. Když se vás sejde víc, tak se bude hrát o dvouměsíční VIPčko na všechny servery a pokud se vás sejde hodně, budeme hrát o hosting zadáče. Jo. A já vám ukážu, jak se dostanete k tomu dekvízu. Takže se narodíte tady krásně na lobby. Tak a poběžíme, pěkně tady hledat, jak poběžíte. Tady se podíváte vík na soutěž, kde si můžete zahrát na GTčku na stránkách www.gametam.cz. A pak běžíte pěkně dál. A tady to máme. The Quiz. Tak. Dáte warp. To je tady. Pak poběžíte. Samozřejmě pak tady nebudou tyhle ty tákoviny. Takhle pěkně poběžíte. Hop. Jo, zaproportnul, nevadí. No jste tady. No a tady se v 5 hodin a 5 minut sejdeme, zavřou se brány. Začneme hrát. My od vás potřebujeme, abyste přišli sem na lobby se svojí postavičkou a taky na ts3.gametam.cz do místnosti The Quiz, kde budeme pokládat otázky a vy podle otázek budete skákat do dír. Neboli víc informací se dozvíte, až přijdete, budou přečtený pravidla, systém znovu bude zopakovaný a společně si zahrajeme o super VIPko zadáče na všechny servery herního portálu gameteam.cz, což si myslím vyplatí, protože ušetříte. Když to spočítám, ušetříte minimálně 700 a budete mít všude VIPko. Tady se mějte pěkně a sejdeme se tady na The Quiz 17.00. A jděte na náš Facebook, na náš Twitter, na naše super stránky, co máme s Bookem. A hrajte si s náma, medvědi. Ahoj.